Takže čau, dneska si budeme reagovat na Doda a bude to video, před hodinou ho vydal. Rozbila se mi moje korveta. Jo, takže můžeme jít na to. 8000 kiláků, borci. Sledujte, vidíte, co tady svítí? Svítí mi kontrolka motoru. No nic, bro. Co to znamená? Tak to znamená, že nějaký problém s motorem. Může tam být úplně cokoliv, prostě úplně cokoliv tam může být špatně, kámo. Může to být oprava za 500 000, za 300 000, za 10 000, za 500 korun. To fakt jako, prostě takhle toho moc nezjistíš. No a nejhorší je, že tady na té korvetě, tak tady nikde jakoby není, že bych se mohl podívat, co s tím je špatně, jako jo. Třeba na mém bávu, tak jsem se podívat mohl, co tam je špatně prostě. Každopádně jako nezbývá mi nic jiného, než to asi chcípnout. A jakoby je možný teďkon, když to nastartuju znova, že už to bude v pohodě. Nechce se ti utrácet za drahý nový iPhony, zkus jak to levně, kde seženeš použitý iPhony za lepší cenu a s kódem DODOEU budeš mít slevu 600 korun při nákupu na 2000. Link v popisku. Každopádně na ty výfuky jedu 300 kiláků. Teď jsem na cca 150 kiláků, takže ještě půlka cesty přede mnou. No a nejedu sám, hoši. Jede i můj kámoš Skif. Teď jsem tady zastavil na nějaký random benzínce, jo, aby jsem to zčeknul, co s tím je, že jo. No a tu vogu jako jsem zvědavý, snad s tím nebude nic špatného. Možná bych to mohl teď zkusit nastartovat znova. A je šance, že to zmizí a už to tam nebude. Tak schválně. A nezmizí, no. Teď tady naskočilo úplně všechno, to je jasný. Teď by to mělo zhasnout. Tahle kontrolka musí. Tato kontrolka. Tak, no nic, bro. Každopádně já jsem jel a vůbec se nic jakoby nestalo. Prostě jenom z ničeho nic se tam zobrazila ta kontrolka. Kámo, 5000 km kontrolka motoru, no nic, bro. No jo, no. Tak uvidíme, co v tom bude a můžeme pokračovat ve videjku. Motoru, ale jede to furt stejně, jede to na všechny válce a tak dále. A když zatím tak jako zvuk to má furt stejnej, asi, jako já to tak moc jako nepoznám. Ale přijde mi, že tam slyším víc jako vzduch nějak, ale to podle mě bude nějaký placebo, kámo, jako podle zvuku to takhle nezjistím. Hej, tak teď jsem to chcípnul, netočil jsem a ono to udělá takový divný zvuk, když to chcípnete, jakože to vrzne. Ne, to dřív nedělalo, počkat, nastartujeme to. OK, nastartování úplně v pohodě a nevím, jestli to uslyšíte, teď to chcípnu. Slyšel jsi, bylo to slyšet takový vrznutí, to může být nějaká klapka, škrtící klapka. Ty vogo, tam je strašně moc věcí, už já nejhorší, že já to tady hnedka nezjistím, co by s tím mohlo být. Tak jo, můj kamarád Skif dorazil, tady jeho bestii, jo, bílou. Jedeme tam takhle dvouma autama, protože jedu 300 kiláků a zpátky by se musel vlakem nebo pěšky, nebo běžet, nebo na kole. Tak jsme se domluvili se Skifem, že pojedeme spolu. Každopádně, já jsem otevřel ten motor, aby jsem se mohl podívat, i sami co neuvidím, ale hoši, jako, můžu se tak na to podívat a jako co tam asi zjistím, no. Jako tady podle mě už na tom jako nic nezjistím. Jako tam by se mohl koukat 10 let a nezjistím nic, takže to ono. Hej, každopádně, Skife, hej, schválně, já teď konuši dám mikrofon semka. No a schválně, když to chcípnu, tak jak to vrzne, hoši, poslouchejte. Ono to normálně vrzlo i teď, když jsem to nastartoval, že jo? Ale poslouchej, on to vrzne ještě víc, když to chcípnu. A docela dost to vrzlo, ne? A přijde ti, že víš, kde to vrzlo? Ne? A někde v motoru? Podle mě, nebo to trošku možná tady dole, pod těma kolama to znělo. Tady? Myslel jsem, že jako tady někde. Fakt jo. Ty tak, jakože tady jsou klapky výfukový, tak jako to by mohlo být. A to nevím, jestli by hodil takhle chybu motoru, možná jo, kvůli emisím. Pak tady, tak je sání studeného vzduchu, myslím, tady pod tímhle, tak to nevím. A škrtící klapka tady taky někde bude. To by taky teoreticky mohlo být. Hele, hoši, projížděl jsem internet a zjistil jsem, že tam, kde si MG Fitman vybíral auto, tak shodou okolností tam, kde si nechám dělat ty výfuky, tak je to ve stejném městě, jako kde si MG Fitman nechával vybírat auto. A jmenují se USA Cary. Kámo, tam diagnostiku musí mít na korvetu. Pokud nevíte, co to je diagnostika, je to takový zařízení, který se napíše do toho auta a vyhodí tam jen informace, co je špatně. Takže tam to vyhodí, že jestli je špatně, já nevím, lambda sonda, jestli tam je špatně nějaký sání, jestli tam je špatný senzor, něco prostě. Na cokoliv se jako tam můžou podívat. Takže asi jim zavolám a pojedeme předtím, než pojedeme udělat ty výfuky, to tam dá týpkovi, tak bychom se možná mohli stavit v USA Cary, kde byl MG Fitman. Hej, ale jaká halus, zrovna si někam jedu udělat výfuky, kámo, jmenuje se to Uherský Brod a zrovna tam si MG Fitman vybíral auto, kámo, a zrovna tam můžu kolnout. Tak zavoláme jim a uvidíme. Tak jo, zavolal jsem tam a musím říct, že tam byli fakt jako hodný. Za to týpek uklidnil mě, že s tím asi nic jako extra nebude, nebo jako je to prostě, že měl bych normálně dojet, jo, když s tím normálně jezdit, tak by to mělo být v pohodě. No a stavíme se tam a tam se to hodí na diagnostiku a zjistíme, co s tím je, hoši. Hele, jako to auto má, je to 8000 kiláků, je to skoro úplně nový, je to rok 2003. Je to živý, že takhle hodí chybu, to se jen tak jako neděje. Jako může to být chyba, jako hele, kvůli tomu zvuku, jak to tak skřípe, tak to asi fakt jako něco bude. Jo, může se stát, že to hodí chybu motoru, pak se to jenom
vymaže, ta chyba, a je to úplně v pohodě, jo, že jakoby tam nic není, že to může být bug, glitch, ale tady si myslím, že to tak nebude, protože ten motor tak divně jakoby vrzal, nebo ne motor, prostě něco tam. No nic doši, jdeme nasednout do káry a jedeme se podívat na tu diagnostiku, snad zjistíme, co s tím je. Co to nebude stát 10 milionů. Já už jsem koukal na záznam a v tom videu vůbec není slyšet, jak to vrzne, kámo. Tak zkusíme to dát sem. S kým říkal, že někde odsud to vrže. To bylo panika na reklama, klasika. No, skvěle ještě. Víte, proč si říkáme zubní kartáčky? Protože čistíme zuby, ne celá ústa. Pro celá ústa je tu Listerin. Redukuje plak 5krát více než samotné čištění kartáčkem a zubní nití. Listerin. Pro kompletní péči o vaše ústa. Pro extra péči zvolte nový Listerin Professional. Jedno, že bro. Tyhle. Bro. Já nebyl, kámo. Máme to natočený oči. Já už si to auto, je to celá potíky, se nemohl říkat s tím, kámo. Že jo, Skipe? To je, když nastavneš kudovku, kámo. No každopádně doufám, že už tam bylo slyšet to vrznutí. Okay, no konečně. Doufám, že bylo slyšet to vrznutí. Podle mě není slyšet, protože to je takový hodně vysoký, ten takový. Tak možná to ten mikrofon nebere. No nic, došli, jedeme na tu diagnostiku. Skišel na záchod a já jsem dal do ChatGPT, co by to mohlo být. Popsal jsem ten problém, že to vrže při zapnutí a vypnutí motoru u levého zadního kola. A vyhodilo mi, že tam může být problém s klapkama výfuku, jakože to je největší šance. Což by bylo úplně v pohodě, jo, protože klapky výfuku to je, kámo, jako Mršinka zrovna vlastně se budou dělat nový výfuky, takže tam budou i nový klapky podle mě. A tak, no, takže jako snad to bude tohle. Ujel jsem s tím teďko nějakých 30 koláků, 40 a furt teda kontrolka svítí. A jakoby při jízdě to nejde nějak poznat, jo, jako jede to furt úplně stejně, takže jsem fakt zvědavý, co tomu bude. Tak dorazili jsme do USA Karyoši, jak můžete vidět, tady byl i MG Fitman, jo, takže můžete se podívat, na tohle auto koukal MG Fitman, tady už je dokonce Corvetta Z06, což je jakoby lepší verze, než mám já, je to o něco víc, vypadá to trošku jinak, má to jiný motor, má to výfuky vzadu taky 4, no ale my jsme tady hlavně dojeli kvůli tomu, že jsme se chtěli podívat, co je s mojí károu. No a napíchlo se to teda na diagnostiku, prostě na notě se to napíchlo a vyskočilo tam, že je tam nějaký problém s OPFkem, což je takový filtr, aby to auto splňovalo emise, jo, aby to prostě filtrovalo ty věci, co jdou z motoru a neznečišťovalo to přírodu, jo? Prostě nějaký zákonný věci. Kvůli tomu to má i horší zvuk. No a vzhledem k tomu, že i tohle se bude upravovat, až budeme dělat ten výfuk, tak jsme se rozhodli, že to nějak řešit nebudeme. Ten výfuk se to již předělá, to OPF se nějak vymění, přeladí se to, takže ten problém vlastně zmizí, takže my to řešit nějak nebudeme. Takže dopadlo to tak, že pravděpodobně jako tam nic rozbitého není, což jsem rád, Doši, že to dopadlo takhle. No a my za chvíli vyrazíme na to si udělat výfuky. A teď doufám, že teda dopadnou dobře, že určitě dejte odběr značkem, aby vám neuniklo videjko o tom, jak bude znít tahle kára. Možná to bude už nejhlasitější youtuberská kára na scéně, takže jsem zvědavý, jestli tak dopadne. Doufám, že zvuk bude dobrý. No a já se budu rozloučit na 2 týdny s tím autem. Auto mám oficiálně předaný, hoši. Pokud by vás zajímalo, kde jsem si nechal dělat výfuky, tak je to tady u tohohle týpka, který se jmenuje Zajacovič. No a já osobně už o tomhle týpkovi jsem slyšel fakt hodně dávno, protože dělal výfuky třeba Adamovi Kajumimu na tu jeho M2, jak to hrozně střílel, byl i s tím fukaškáru a tak. Zároveň dělal teď i výfuky Munovi a jakoby prostě vím, že to fakt jako uměj, tak jsem si dovolil svěřit svoji korvetku k němu. Jsem zvědavý, jak to dopadne. Musím říct, že zatím, hoši, komunikace je fakt skvělá, jako jo. Říkám to tady jenom jakoby takhle mezi náma, jo. On ani nevím, jestli se k tomuhle videjku dostane jako oni, ale přijel jsem tam, bylo to teda 3,5 hodiny cesty, což je prostě jako daleko, ale musím říct, že jako lidi působili skvěle. Těším se na výsledek, kámo, mělo by to být fakt super, řešili jsme ještě na místě, že by se tam udělal nějaký map switcher, že by se mohl měnit mapy, že by tam třeba na jedné mapě Pop & Banks byl úplně mega hlasitý, pak na druhé mapě by třeba nebylo vůbec, jo, a tak dále, aby jsme si jako by s tím mohli hrát, jo, aby to fakt jako byla dobrá kára. Zároveň jsem si objednával i věci z Ameriky za nějakých 60 000 korun na tu korvetu, sání, 100 000 klapků a tak dále, nějaký mršinky ještě k tomu. No a bohužel mi to neproclili v Německu, kámo, takže tu zásilku vrátili, jo, prostě byl taky složitý proces, kámo, DHL moc se nekomunikovalo a tak dále, no prostě bylo to složitý. Takže jsem si říkal, no je to cooked, kámo, myslel jsem si, že to auto prostě posuneme ještě trošku dál. Tak jsem zkusil aspoň napsat Zajacovičovi, tomu týpkovi, co mi dělá ty výfuky. A mi napsal, že jo, že ať mu napíšu cenu, za jakou bych si přisal třeba to sání a tak jsem mu to napsal. A on pak za 3 dny napsal, hele kámo, tak jo, tak sání jsme dokázali sehnat a dáme ti ho tam
tam ještě. Okay. A já jsem říkal, ty vogo, mega kámoši, víš co, týpci dělá jakoby výfuky hlavně. A postarají se mi o tohle. Zároveň tam na místě mají i týpka, co lepí folie, tak jsem si říkal, že by se tam taky mohl něco jako nechat udělat. Nechci jakoby to auto dávat úplně do folie, ale nějaký jako malý myšinky. Jednu teda jsme i si tam odsouhlasil na místě, kterou se těším, ta je mega dobrá. No a tak, hoši, těšte se určitě na to, až si pro tu Corvetu pojedu, natočím z toho videjko, že jsem zvědavý, jaký to bude mít zvuky. Těším se, až vám ty zvuky ukážu třeba na nějakých akcích, až je ukážu youtuberům, až je ukážu kámošům, podle mě to bude mega. Já se těším, až si budu jezdit, dejte like, odběr a mějte se. Jsem rád, že tohle se videjko skončilo dobře. Čus. Takže tohle by pro tohle video bylo taky vše. Doufám, že dáte like, odběr, aspoň kamo. Snažím se vydávat videa co nejčastěji, aby jsem to prostě nějak trochu spojovalo, jo. Takže tak no, takže čusík.